Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u 17. let's play ze hry Spore a nebudu to prodlužovat, fáze civilizace Geobernos. Vidíte, že naposled jsem natáčel nebo hrál 9.12., takže to je skoro měsíc. V podstatě dneska je, počkejte, dneska je úterý 1., středa 2., čtvrtek 3., 4., 4. by to mělo být vydané, takže to je skoro po měsíci natáčím. Takže to je opravdu hodně dlouhá doba. Dlouho jsem nehrál. Ani v podstatě nemám rozehraný žádný jiný svět. Takže to je opravdu po dlouhý době. A už jsem se nemohl dočkat, až konečně se budu cítit trošku líp. Tyjo, to je Doom, jo. To ne, to není Doom, tomu nevěřím. Tak moment, a co mi tady, jako, co je? Ohňostroje, to už byly. Moment, kde my jsme? Jo, máme letadla už. Máme navrhnutý letadlo? Nebo ne? Můžeme mít letadlo? Co, jaký město oslavuje? Počkej, já se musím teď konc orientovat, protože už jsem dlouho nehrál. Tak, OK, tady něco oslavuje. Super, to je dobře. A já chci letadla, ale. Já už můžu mít letadla, ne? Jdu si vytvořit letadla, počkej, a vytvořím si je tady v tom městě. Co je, co seš ty za město? Proč všichni oslavuju, na který narazím? Moment, tuto je moje základní město, že? Nebo ne? Nebo není? Nebo je to tohle? No tak sakra. Je to vůbec moje město? Jo, jasně, Žaku. Počkej. Můžeme si udělat letadlo? Městský architekt. Co je? Písničky, jasně. Jasně, květinky. Můžu si udělat letadlo. Výborně. Já nechci náboženské, pane bože. Tak děkuju. Tak to nic. Jdu sem. Tak moment, městský architekt, vojenské letecké, to je ono, tak jo, a jdeme na to, a to bude hrozně přísný, to bude hrozně přísná stíhačka. Co největší, to je ono, tak, teď takhle, a teď, pozor, musíme to odlišit od toho vesmírného, které potom bude, takže to uděláme jakože takhle. Úplně takový bezpilotní letoun, ne? Tak, počkej, tady takhle. No jasně. No jasně. Tyjo. Jo, to vypadá dost drsně. Počkej, to se mi líbí, ale to zahnutí, to chci i tady. Jo, počkej, a tady bych mohl dát dvě. Takže jedny takhle. Tak, a druhý bych mohl dát, počkej, který to bude tu ty? Druhý bych mohl dát tady nahoru, jakože to by vypadalo tak jako z Hvězdných válek. Zmenšit to. Takhle, ještě zmenšit. Tak, dobré. A tu je nějaký divně naklopený, ne? Nebo ne? To se mi asi nelíbí. To se mi asi nelíbí, jdi pryč. Jdi pryč, takhle to bude. Takhle je to dobré. Tak teď potřebujeme kabinu. Potřebuju kabinu. Hledá se nějaká super hyper. To je strašný. Nebo to není tak strašný. Je to strašný. Sakra, jak já to udělám. Tohle to se mi líbí, ale tu už podle mě někde mám. Tu už taky někde mám. Já potřebuji. No to je hrozný. Ježíš, tady jsou strašný ty skla. Počkej, kola ty nepotřebuju vůbec. Budu mi jenom vznášedlo. To je prostě otřesný tohle. To nejde dát jako níž, jo? To nejde, no to je hrozný. Kterým to udělám? Tak to udělám, ne, to taky ne. Mám velké dilema. Protože tady to se mi opravdu nelíbí. Co po tohle? To je otřesný. A co když tohle, to můžu dát jako, jo, to je strašný. Já to chci, jo, to chci, ale takhle hubený. No je trošku vyšší to, jo, ale. Ty jdi tam, prostě to je. Co bylo takhle? Ne, nebo jo? Nebo jo? Nejde to dát kratší? Ocásek, počkej. Nejde to dát větší? Aby to jako z toho vyplulo.
Jo, počkej, to už ne, to už je málo, to už je moc. To potřebuji dát takhle. Tak, co, ještě? Ještě míň. Ještě vejš. Tak. No. Ale jo, nebo ne. Já nevím, ale jo. To je strach. Tyhle to je, počkej, já potřebuji tohle. Potřebuji tady to. Ne, to je strašné. Potřebuji tam něco dát, čím to jako zamasku, protože tohle to je opravdu... Co je tohle? Křídlovka. To je strašný, tak tohle, to je taky strašný, tak tohle. Tohle tam chci. To je ono. Nižší to nejde, menší to nejde, širší to jde. Menší a širší. Takhle. To je ono, to se mi líbí. Šlo by to dát víc dozadu, Pedrouši? Šlo by to dát víc dozadu. Já si myslím, že takhle to je docela dobré, že takhle to vypadá docela obstojně. Tak. To ne, jak to vrátím. Je to rovně? Jo, je to rovně. OK, takže takhle. Tak jo, tohle to je základ, to takže ozbrojíme. Počkej, potřebuju něco, tady nějaký pohony. Ty dáme samozřejmě na křídla, to víme. Ty jo, nebo tohle, komerční letoun. Rychlost. Kolik mám rychlost? 37 a zdraví 63. Potřebuji zbraně. Potřebuji palebnou sílu. Potřebuji, teď to dám nahoru na křídla nebo dolů na křídla? Jde dolů na křídla. Mazej dolů na křídla. Tak ze spoda na křídla tě chci. Tak. A chci, abys čuměl... No počkej. Chci, abys čuměl dopředu. Byl trošku delší. To je ono. To je ono. Tak. Ta aerodynamika tam bude trošku narušena, pravda, ale to se nedá nic dělat. Zmenšíme tě. Budeš spíš delší než širší, to bude takový přirozenější. Počkej, ale jsi moc daleko, budeš tady. Ne, pane bože. Tak, moment. Takhle, já už bych se s ním neměl, wow. Už bych se s ním neměl tolik pitlat, tak pitlat, pitvat, takhle je to takový lehký, ale má jenom 11, já potřebuji hlavně rychlost, počkej, rychlost, tu samozřejmě zařídíme, a sílu, že jo, nějaký životy na ty, jak si, tady dáme obří jedno dělo, dáme tam dělo, wow, co je tohle, naváděná to, tu tam dám tady dolů, wow, hustě. Jo, to se mi líbí. Tu budeš schazovat. To je takzvaná puma. Ty schodíš někam. Tak moment. Počkej, a proč máme pořád takhle málo? Tak rychlost. Potřebujeme zvýšit rychlost. Kde je rychlost? Něco na rychlost. Hledáme rychlost. Kde jsou nějaký motory? Motory. Kvantové trysky. Co to dělá? Nabírá to vzduch. A zlepšuje to rychlost nebo ne? Nezlepšuje, když to nedělá nic, pane bože. Tak počkej, tohle to potřebujeme. A to bychom taky měli dát, ale ze spoda. To se mi nebude líbit, takhle ze zhora. Takhle. Tak a samozřejmě to zmenšíme to. Jakoby vypadalo strašně. Takže takhle teď to je rychlý, ale ta vojenská síla je pořád malá. To musíme přitlačit tady v tom, samozřejmě. To prostě takhle jakože nepůjde. To znamená, že tady dáme malý kulometíky na tohle taky. To jako víme. To budou úplně pidi. Pidi malinký. No ty křídla. Ne, to je blbý, to se mi nelíbí. Tak OK, tak dáme tady normálně, regulérně tady dáme dělo, že jo. To je blbý. Sakra ne, mě se nic nelíbí. Co tam mám dát? Tohle to se mi líbí. Proč je takhle ošklivě? Co kdyby jsem to zandal jakoby do tutoho? Co? Co? Takhle? No, nevypadá to nic moc extra, ale... No, dobrá tedy. Dobrá, budeme se tvářit, že to vypadá dobře. A míří to moc dolů, to se mi nelíbí. Jsi nahoru. Ale pořád to je málo. Teď by to mělo střílet všechno hezky, teď by nic nemělo překážet. Ale pořád je to jenom 23, sakra. Tak já nevím, kam mám ještě dát, jo. Tak já dám snad ty pumy závislý, ještě tady nějaký dvě malinký. Tady na křídlo ještě. Jenom takový jakože menší. A řekněte mi, proč se to nezvětšuje.
Jo, aha, to dá vojenský ekonom takhle malinký. Aha, já tam dám tu ty malinký. Tak už to chápu, tak moment, tak vyjděte pryč a dáme tam tady to. tady tu frajeřinku. To je ono, to je ono. Proč jsi takhle blbě hnusně? Proč jsi takhle hnusně? To má jako být takhle. Takhle to má být. Tak, to je vončo. Vyměníme to tady, pěkně. Ka? Ty jo, to je ono. Tak ještě trošku vejš. A na střed. Dobré, takhle se mi to líbí. A trošku to zdelšíme, že? Ať to je takové jakože silnější. No, teď se mi to líbí. Takhle je to super. Největší vojenský výkon, tak už to nesmím, už to musím zrychlit. Takže moment, tak to uděláme. Udělám úplně černý jestřáb. Moment. Tohle. Jo, tohle. Letadlo. Letadlo. XD. Tak. OK. Takže to je naše letadlo. Mocné letadlo, kterým budu drtit všechny ty... Počkej, co je tohle, co udělám? Koupit. 3 000. Chci. 3, 4, 5, 6. Kolik mám peněz? 7, 8, 9, 10. Tak. OK, jdeme hrát. Teď budete koukat, jak parchant. Já chci jenom letadla. Tak. A půjdeme si tady, zkusíme si nějak jakože rychle tady, co ty? Jak se na mě? Ty se na mě usmíváš, chudinko. Ty taky. A ty žlutej, teda červený, brečíš, obsadit město. Tak, koukejte, chlapci, co umíme. 10 letadel, plná vojenská síla. Co ty? Ty máš jenom jedno město, ty modrouši. Kde jsou moje letadla? Už jdou? Kde moje letadla? Už letěj? Chci vidět moje letadla. A už letěj. Ty jsou drsní. Možná, že přiděláme ještě. Ty jo, jsou dobří, to zvládneme za tenhle díl, určitě obsadit aspoň jedno město. Když tam je 10 letadílek, ty nemají nárok absolutně, co ty tady, ošklivče. Co tady ten modrej? Je, počkej. Co je, je tady nějaký, co mi ubližuje, nebo ne? Ubližuje mi někdo, nebo mi nikdo neubližuje? Já utočím na červenýho, nebo na modrýho? Já nevím. Na červenýho. Ale tu ty se smějou. Tu ty se jim smějou a je to, hele, už to jede. Už to jede, to je rychlost. Myslím si, hoši červený, že jste skončili, jakože, tak trošku. A chci váš důl. Co je? Zvládl jsem to, že jo? No jo. Podrobte se naší žluté vlajce. Vybídní červení červy. No. To jsme zabili, tak správně, tak. A bude to samozřejmě vojenské město, že? No, co? To vojenské město zůstává vojenským, no jasné, nepotřebujeme nic, tak moment, a rychle obsadit tady ten důl, nechci. Obsaďte ho, jak to, že ho nemůžu obsadit? Pojď sem, ty, udělej auto, jeď tam a obsaď ho. Obsaď tady ten chci. A ještě, co ty tady? To obsaď hned potom, to můžeš taky udělat ty. Uděláme tady jedno auto ještě. A ty jed, a jed sem, když to měl obsazený. Co, můžeš sem? Nebo sem nemůžeš? Nemůžeš. Tak který se může? Který je na mě naštvaný? Modrý je na mě hodnej. Všichni jsou na mě strašně hodný. A ty letadla tam nemůžou to obsadit? Počkej. To nemůžou ty letadla obsadit. Aha, ty jsou jenom útočný. Co chceš? Potěšující, můžeme vám nějak pomoci? Přešli jsme na výjimnou dary, přijímáte. Tady je 4 000 sporáčů. Co? Dobré, dobré, tak moment, a co vy žlutí? I když jsme nad tím meditovali celé hodiny, nejsme si jistí, zda jste přátelé či nepřátelé, co vlastně, přišli jsme nabídnout dary. 4 000, potěší na mé straně. To víš, a jsme za dobře, a jsme v pohodě. Co to je? Hustý. Tak ty mají hustý město. Trošku bych se v něm pravda nevyznal. Počkej, ne, nic nechci. OK, takže jo, já si myslím, že už by to pro dnešek asi stačilo možná. Postavili jsme to au, co to je? Počkejte, lipták. O, mocný lipták. Počkejte, ten už je na... Co je tady? Na koho tady útočí kdo? Kdo jsi? Žlutej útočí na... Oranž... Počkej, žlutej.
Jo, pozor, žlutej to nejsme my. My jsme takhle divný, jakože ne úplně žlutý. A oni útočí na oranžový, tak ať ho smetou, ať si ho smetou, jak chtějí, mě nezajímá. Oranžový mě nezajímá. Hlavně, že mám s tím modrým a s těma dobrý vztahy, oranžový už skončil, ten skončil. Takže jo, já bych to neprotahoval, doufám, že vás tenhle ten díl aspoň v rámci možností bavil, pokud ano, rozhodně dejte like, budu za to hrozně rád, jako tady ničí ne. Já tady v pohodě se loučím. A rozhodně se nás budu těšit v příštím Let's Play ze hry Spore, kde doufám už vymlátíme, já se s nima nebudu moc jakože přátelit, i když možná uvidíme. A takže tak, nebudu to prodlužovat. Mějte se hezky, pokud se nám tenhle díl líbil, dejte určitě like, já za to budu strašně moc rád, tady už to ukončím, moment, to stopnu a dám uložit a budu se nás těšit příštím Let's Play ze hry Spore. Mějte se hezky a těším se, ahoj!